Zdravím vás, kamarádi a kamarádky, omlouvám, že jsem tak na boku, tady zavazujou psi. Zdravím vás, kamarádi a kamarádky, u dalšího Let's Talk videa. Myslím si, že tohle video bude velice zajímavé a pro mě to bude vůbec poprvé, kdy prakticky 99%, no prakticky úplně vše, přečtu pouze ze článku. Lukáš Roubík, právě já nevím, jestli to napsal přímo on, nebo to sdílel, včera jsem si to všiml na Facebooku a týká se to tedy, jak můžete vidět dole v názvu, umělá sladidla a pár věcí k tomu. Hele, úplně jednoduše, o umělých sladidlech jsme se bavili poměrně častokrát, jo? A jeden z obrovských mýtů a jedna z věcí, co už já velice dlouho, velice často snažím tak nějak také svým způsobem vyvrátit, je to, že nejčastější fáma mýtus, který je o umělých sladidlech, proč mě tady teďka nechce načíst, kamarádi, teď se na to... Tak počkejte. A, ano, máme to. Tak, nejčastější, co se říká o umělých sladidlech, co můžete jak kdyby slyšet od lajků, je to, že umělá sladidla jsou ve výsledku vlastně ještě o mnoho horší, než kdyby se si dali klasický cukry. Příklad, a zdůrazňuji, že vždy, když dávám příklady, tak schválně dávám nějaké výrazné příklady, aby to pochopil opravdu i ten největší lajk. Dobře? To znamená, když vy budete jíst samotný kostkový cukr, tak je to furt lepší, než kdybyste to, ten kostkový cukr nahradili právě nějakou náhražkou, nějakýma Ečkama, prostě čímkoliv, prostě jakýmkoliv umělým sladidlem. Protože umělá sladidla jsou jed a prostě pomalu, ale jistě vás to zabíjí. Hele, já nejdříve přečtu celý článek, který není až tak extra rozsáhlý, ale je velice dobře napsan a je tam úplně to hlavní. Jo? Takže to vám nyní přečtu a pak tomu na závěr pouze řeknu já pár svých poznatků, takže se usaďte a jdeme na to. Takže, další díl našeho seriálu je zde přímo na vaše přání. Vaše dotazy na umělá sladidla inzulin spolu s linky na články od paní Slimákové byly v uplynulých týdnech tématem, které vás zajímalo nejvíce. Proto si dnes tento mýtus podrobně rozebereme. Tak zdůrazňuji, je to tedy na Facebooku Moderní výživa, na Instagramu Institut moderní výživy, jo? Anebo přímo webová stránka institutmoderníhvýživy.cz. Jo? Takže tam se o tom dozvíte, ještě samozřejmě spousta jiných věcí, a to nejdůležitější je tady velice krásně napsaný. Takže je tam vždycky jako fajfka, co je dobře a co je špatně. Takže co je dobře? Umělá sladidla patří mezi látky, které napodobují sladkou chuť a obvykle i několikanásobně sladší v porovnání s běžnými cukry. Jsou ty umělá sladidla. Ale na rozdíl od sacharidů, umělá sladidla neobsahují téměř žádné kalorie. Toho se využívá v potravinářství ke snížení energetického obsahu potravin i nápojů, současně se zachováním přijatelné sladké chuti. Tyto potraviny nebo nápoje se poté označují jako light, sugar free nebo diet. V současné době patří umělá sladidla mezi velmi kontroverzní složky potravy. A často jsou některými výživovými experty v uvozovkách, výživovými experty, demonizována a koluje o nich spousta mýtů. Jednou z takových osob s velkým dosahem na internetu, které tyto mýty bohužel šíří, je i nějaká Margit Slimáková. Rádi bychom tedy hned zdůraznili, že naprosto respektujeme různé odborné názory v tématech, kde je možné zvolit více přístupů a kde vědecká a lékařská komunita třeba není stále jednotná, což je vždy jak kdyby normální, obzvlášť v kulturistice můžete přece vidět spoustu jak kdyby těch nejlepších, největších trenérů například a každý má trošku a někdy i ne trošku, ale více rozdílné názory na styly tréninku, na jídelníčky, jo, takže to je stále normální i v čemkoliv, jo. Například můžeme dlouho diskutovat o využití ketogenních diet u morbidně obézních osob. Ano, ale to je samozřejmě něco jiného, je to tady v závorce. Co ale naopak naprosto nerespektujeme šíření mýtů a dezinformací, které prokazatelně nejsou pravdivé, což je i tématem dnešního dílu. Citace pochází z některých zastaralých článků z webu paní Slimákové. Zastaralých. Takže, co je špatně? Sladká chuť vede k uvolňování hormonu inzulínu, který ukládá krevní cukr do tkání.
Proto po konzumaci umělých sladidel, jež nevedou ke zvýšení krevního cukru, může následovat hypoglykémie spojená s pocity hladu a následujícím přejídání se. To je hrozná hloupost tady tohle, ale hned pod tím je to krásně vysvětleno, jo, ale ono už přece i jako je tohle, snad když to slyšíte, tak musíte vědět, že je to hloupost. Tak, a jak je to správně? Toto je snad jeden z nejčastějších a nejrozšířenějších mýtů týkající se umělých sladidel. Vylučování inzulínu z beta buněk pankreatu, v závorce slinivky břišní, je totiž řízeno jako odpověď na vysokou hladinu glukózy v krvi, nikoli na sladkou chuť. A to je přesně ono přece. No, čteme dál, ale teď je to logicky, o to, že něco chutná, jako že to má sladkou chuť, tak jo, to záleží, co to je, jestli to jsou cukry, nebo tamto, nebo to či ono, a ne, jakože chuť a tělo už nějak reaguje, jo, hrozná hloupost, jo. To by jako vám stačilo v lese olejznout nějakou ty vole větev. No, asi víte, kam směřuju. Hele, jedeme dál. Jelikož většinu umělých sladidel nedokážeme strávit a vstřebat, v závorce i proto mají téměř nulovou kalorickou hodnotu, což je správně, ono totiž většinou to s vám jenom projde, že ano. Logicky tedy nedochází ani k nárůstu hladiny glykémie po jejich konzumací a tím ani k vyloučení inzulínu. Mimochodem, a to je velice dobře tady napsáno, mimochodem, pokud by k vyplavení inzulínu docházelo bez nárůstu hladiny glykémie, měli bychom celkem dobrý lék na diabetes prvního typu. To je přesně ono, jo. Zkrátka tady tohle, kdo se o to zajímá víc a ohání se, jo, tímto, prostě hrozná hloupost. Jedeme dále. Další věc, která je šířená a je špatně. Umělá sladidla byla roky propagována jako nevinná, bezpečná alternativa cukru. Ve skutečnosti mohou být ještě horší. Umělá sladidla zvyšují riziko nárůstu hmotnosti, cukrovky nebo cukrovky druhého typu a nemocí srdce. Negativně ovlivňují metabolismus a chuťové buňky, podporují tvorbu inzulínu, který napomáhá ukládat tuky. Jsou vysoce návykové. S tímto se nejčastěji tedy setkávám já. To, co jsem vám nyní přečetl. A teď, jak je to správně. Opět velice dobře napsáno. Takže, díky důkladnému schvalovacímu procesu umělých sladidel před jejich použití v potravinářství se nemusíme přehnaně obávat nežádoucích účinků při dodržování přijatelných denních dávek. Ten závěr je ale velice důležitý a o tom budu mluvit i na koncu. Když máte přijatelný denní dávky čehokoliv, se vám nic nemůže stát. Já vám na koncu dám příklady. Jedeme dále. Z důvodu vysoké sladivosti se navíc umělá sladidla vyskytují v potravinách a nápojích jen ve velmi malých koncentracích a zdaleka se nepřibližují množství, které se běžně používá ve studiích na zvířatech při posuzování bezpečnosti. Ano, když máte třeba nějaký nápoj, sugar free prostě, jo, light diet a podobně, tak tam v tom množství, v té vodě, v tom litru je tak brutálně malý množství toho, že jo, že tam fakt jako není půl na půl ty vole vody a nějakých tady těch umělých sladidel. Pokud se podíváte na studie týkající se nárůstu hmotnosti, tak většina z nich naopak poukazuje na opačný efekt. Například při nahrazení sladkých nápojů za jejich dietní variantu může dojít ke snížení tělesné váhy díky redukci kalorického příjmu. Ano, podíváte se, klasická Coca-Cola má tolik a tolik kalorií. Coca-Cola Zero, nebo prostě Light, já nevím, jak to přesně, má 0 kalorií, tak už je přece logické, že potom nebudete přibírat. Jo, a naopak po klasické, kde je plno cukru, už to jde do těla. Tak. Co lze považovat za vhodný postup u obézních lidí, kteří se sladkých nápojů nechtějí zříci? Jako třeba já miluji sladké nápoje. Také diabetikům pomáhají redukovat množství přijatých sacharidů v potravě a umělá sladidla i navzdory přesvědčení mnoha lidí nezvyšují hladinu krevního cukru, glykémie, to už jsme se bavili na začátku. A tím nedochází ani k vyloučení inzulínu, což je velice důležité. Co se týče zvýšení rizika cukrovky druhého typu, nemoci srdce, negativní vlivu na metabolismus a chuťové buňky až po tvorbu závislostí, nic takového nebylo nikdy prokazatelně na lidech dokázáno. A to je strašně důležitý. Jo. To je tohle strašně důležitý. Jsou různé témata, teorie a cokoliv, ale není to vědecky podložené. Pouze se to nějak rozšíří a lidi už to berou jako samozřejmost. Jo? Jedeme dál. Opět, co je špatně. Výborné vysvětlení příčin cukrovky a inspirativní doporučení pro její terapii připravil Mudr Mercola,
A proto jsem se rozhodl předat zde přímo překlad jeho blogu. Jo, tak to jako příklad, omlouvám se. Takže, paní Slimáková se často ve svých článcích odvolává na jednoho z největších propagátorů alternativní medicíny v USA, doktora osteopatické medicíny se jménem Joseph Mercola. Mercola je v USA známým kritikem klasické medicíny a odpůrcem očkování, přičemž sám prodává svoje vlastní doplňky stravy a homeopatika, která podle jeho slov léčí například autismus. Což už jen dokazuje, že to svým způsobem, když to řeknu velice slušně, je kurva velký biznismen, ale spíš šarlatán. Tady tohle je úplně prostě, pro mě tady tohle je strašný hyenismus, jo. Ale každýho věc. Na jeho nekalé praktiky a klamavou reklamu upozornila například i FDA a Merkola je dokonce i na seznamu no tak je to tady samotně napsaný. Šarlatánů Quackwatch. Bohužel i přesto se jeho dosah obrovský I přesto jeho dosah obrovský a návštěvnost jeho webové stránky je srovnatelná s návštěvností, omlouvám se, webu Národního institutu zdraví. Jeho odhadování roční příjem v roce 2010 byl zhruba 7 milionů dolarů a pramení především z prodeje doplňků stravy, které on sám jako prodává, že? A dalších produktů alternativní medicíny. Tak a na závěr. Ačkoliv jsou tedy umělá sladidla při dodržení doporučení denních dávek bezpečná, a teď to nejdůležitější. Přečtu to ještě jednou, poslouchejte velice dobře. Ačkoliv jsou tedy umělá sladidla při dodržování doporučení denních dávek bezpečná, neznamená to, že bychom to s jejich konzumací měli přehánět. Pokud máme problém s vyšší tělesnou hmotností a nechceme si odpírat sladkou chuť, můžeme bez větších výčitek občas sáhnout po dietní variantě produktů s umělými sladidly. Bodko! Přidělaj bordel. Čímž vhodně snížíme celkový obsah kalorií ve stravě, to je to důležité. Ale pravidelné pití několika litrů dietních nápojů s umělými sladidly každý den se může negativně odrazit například na funkci střevního mikrobiomu. Pokud vám tedy jde o celkově zdravý životní styl, měli byste stále preferovat co nejméně průmyslově zpracované potraviny. V závorce, které zpravidla umělá sladidla neobsahují. A k pití volit čistou vodu nebo jiné nesazené nápoje, jako je například zelený čaj. I přesto ale není nějaké demonizování umělých sladidel na místě. To je hrozný slovo, jakože se to demonizuje. Pokud se vám článek líbí, budeme velice rádi za sdílení a podobně, tak já jsem o tom aspoň natočil video, protože to bylo velice dobře řečeno. Kamarádi, to, co jste nyní, Bobku, pojď ke mně. No a jdou ke mně všichni tři. Ne, zůstaňte. Ne. Ne. Hrozný ti psi. Zavolám Bobku a hned tady mám celou smečku. Kamarádi, z toho, co jsem teďka přečetl, tak na závěr bych jen vypíchnul opravdu to nejdůležitější. Jo? Umělá sladidla Ečka celkově, prostě když máte klasickou Coca-Colu nebo Pepsinu a máte Zero a Light, pokud jste v dietě, tak prostě ta jediná alternativa, varianta je dát si Zero nebo Light. A i já si to krom úplně té nejpřesnější diety, kterou mám teď, taky dávám. Ale já si dávám třeba jednou týdně, jestli si všimáte, anebo třeba jednou za 14 dní. Většinou třeba, když jdu do kina, tak si koupím nějaký, buď tady tohle, nebo třeba nějaký ty energetiáky, Zero a podobně. A tím to hasne. Já to nepiju každý den a z osobní zkušenosti. Když jsem si to dával třeba častěji dříve, opravdu 5-7 let zpátky, tak mě třeba potom hodně bolely zuby. Prostě jo, že tam asi jsou nějaký ty kyseliny a podobně a měl jsem problémy ze zuby. Ale stejně jsem v životě neměl třeba problém jako žaludeční problémy díky těm Ečkám a podobně. A to jsem jednu dobu to pil celkem jako i více. Prakticky každý den třeba aspoň půl litr. Jo? Nyní aktuálně, když už jsem se vším tak nějak obeznámen a vím, jak co všechno funguje a nefunguje, vím, že ty Ečka, ty umělá sladidla, zkrátka rozhodně nejsou žádné extra peklo, když ti berete rozumně a normálně. A pokud jste v dietě, tak vám a chcete si dát něco sladkého, tak vám ani jiná varianta prostě jako nezbývá, jo. Jeden příklad, já třeba už teďka více místo tady těchhle slazených nápojů a podobně,
piju, jako, nebo těch nápojů s umělými sladidly, piju Bolero. Nevím, jestli víte, co to je nebo není. Doufám, že jsem to řekl dobře. Napište si to do vyhledávače. A to je takový sáček a ten si nalijete do vody a chutná to sladce. Jo, taky jsou to prostě, má to tam milion příchutí, můžete si objednat, to Bolero stojí 10 korun, jo, vydrží to tak, já nevím, na 2-3 litry. A je to perfektní. A taky, je to prostě sladidlo, jo. Ale já si to Bolero dám prostě třeba jednou, dvakrát za týden, a to třeba do 2 litrovky, nebo do litrovky, co tady mám džbán, si tam dám pár kapek, jo, že si tam nenaliju třeba půlku, jak je doporučeno do litru, jo, si dát polovinu nebo tak. Ale dám si tam fakt jenom pár prostě, pár ty vole grámků úplně nepatrných a aspoň trošičku je to jak kdyby nějak oslazený, jo. A v tom poměru, když si vezmete, že třeba za den vypiju, já nevím, 4 až 6 litrů, tak z toho je tam v 1 litru prostě pár nějakých umělých sladidel. To absolutně jako tělo prostě úplně, úplně jako v klidu. Ale kdybych pil všech 4 až 6 litrů a sypal tam ty sladidla a vícero, tak s tím může být po nějaké době problém. A tohle je vše prostě, kamarádi. A to je to nejdůležitější. Teď v tom článku to bylo velice dobře napsáno. A prostě já už bych teďka se jenom opakoval. Jo. Ten nejrozšířenější mýtus, že po umělých sladidlech jako jo, máte větší chuť na sladký, že naopak potom přibíráte a podobně, jo, to jste mohli nemoci srdce a podobně. To je přesně ono, to jsou prostě jenom hloupostí. Schválně dělaná klamná reklama, které se kdyby lidi leknou a poté takhle reagují. Jo. Přitom je to absolutní hloupost. Jak můžete z něčeho, co má 0 kalorií, přibírat? To je absolutní přece nesmysl. Jo. A tak dále, tak dále. Kamarádi, díky moc, že jste tady dokoukali až sem. Určitě budu rád, když po toto video napíšete nějaké své poznatky, názory nebo cokoliv jiného. No a já se s vámi budu těšit opět u dalšího videa. Ještě jednou díky moc, mějte se a ahoj. Čau.